Takže lidi, dneska je teprve nový rozpeč. No a skončilo to právě, odpali jsme 25 ran plus 2, takže 27. No a tady je už promov. No a to už nikoho teda nevidíme. No a já se teda ještě... Jo, ještě bude? Ještě se tati bude palit? Jo, takže ještě se bude pálit lidi a počkat. Já už to natáčím lidi, už to natáčím. Všechno to už tady je. Auí! Auí! Ještě něco? Ještě miliardy bude. Takže lidi, ještě to bude. No a já se teda fakt těším. Opravdu se těším. Hele, takhle to teda ne, to je moc rozmazaný, hele, takhle. Jo, už to tady je. Takže možná ještě bude, a když tak se ještě ozvu, takže lidi, možná ještě bude, a já teda ještě chvilku počkám. Hele, už, jo, bude, zapojte to. Už se, zapluje se to, tamhle. Vy to asi nevidíte. Věce, ty prdč. Vidíte? Potřebuji odpálit peta. Ale pak musím rychle, jinak se fakt... Jo, už to jede, už to lidi jede. Už to tu jede. Už to pak... jede. A... Je, nula něco. Je, 0:30 minut. 0:30, no a možná to ještě bude a těším se, takže zase ozvu. Takže lidi, zatím takovýhle Broumovsko tečka v 0:30 přesně. Tamhle vidím už nějaký ty blesky a tamhle si jeden zapluje a vy to asi nevidíte, hle lidi. Ne, to je rozmazaný úplně. No tak já bych to nechal takhle, no a... Ozvu se, že lidi už teda nebude, no a my teda končíme a mějte si a tohle jenom pozvěřte si, jinak si dám na hitku, bych nechtěl. Jinak se mi fakt něco stane, protože tady všude. Čos lidi.